Já fakt dává, to si je prdel. Myslíš si o mne, čo chceš? Tak do takých desiatník je po tom vašom serveru. Víš o tom, že ale ty nemáš IPinu serveru, ale IPinu Hikorie, kdy budeš muset napadnout Hikorii, což se ti nepovede. Mám IPinu, vysvětlím ti, jak to prakticky funguje. Jak funguje DDoS, ak nevieš. Já vím, jak to funguje, já ti jenom říkám, že tento server patří Hikorii. To znamená, že jakmile hackneš tento server, hackneš Hikorii. No ty ho máš prepožičaný za peniaze, čiže momentálně je nie ty, ale váš admin, či váš majitel ho má prepožičaný za peniaze. Čau vejs, já jsem Krony, já ještě tady rychle hodím záznam obrazovky, přesně tohle. Já se ještě mutnu. Stala se věc tady na server, kterým budeme možná ve spolupráci co nejvidět. Hraje tam Karsner, hraje tam i Slovis a jsou tam jediný v A týmu ještě s majitelem. A jde o to, teď mám, tady nedivte se, že mám teď admina, jo, admin normálně nejsem, to jenom abych prostě tady mohl dělat některé věci tady s tímhletím cápkem. On tady furt vytahuje na nás příkaz, přesně tenhle ten, což je příkaz ping. A je to právě příkaz, kterým se jakoby zjistí, jaké je prostě ping na danou jakoby IP adresu, neboli tohleto je takzvaná doména, což je maska té IP adresy, že jo. A tím se zjistí prakticky, jaká ta IP adresa je. A on se snaží z tohohle dělat, že právě zjistil IP adresu, kterou může prodat. Že zjistil IP adresu tohoto serveru. Což má sice pravdu. Odmaskoval to. Který tohle to nedokáže, když napíše, jak hackovat na YouTube. Ale jde o to, že on vyhrožuje nám, že pokud mu nedáme zdarma VIP a 60 staků diamant bloku, který si může libovolně tady na tom serveru natěžit na warp doly, tady to je trošku jináčím způsobem, než je klasický survival, ale prostě nám vyhrožuje tímto stylem. Jenom abychom si ujasnili jednu věc, neprodává naší IP adresu, ale prodával by IP adresu Hikorie. Takže nás se to prakticky netýká v uvozovkách, nebo jich. Můj server to není, ale začal tam útočit aj na mě jakoby, protože ten týpek prostě je to kokot, který jako furt chodí na to. Jako pochopil by, kdyby řekl třeba, že se dozvěděl o tom serveru ze streamu, pochopil by, kdyby já nevím, prostě řekl něco normálního, ale že řekne prostě náhoda, to je nějaký divný, když na otázku, jak vysvětlí, že je na každém serveru, vždycky na každý, kde jsem já, že řekne prostě náhoda. Přitom jsou to servery, třeba u našeho serveru byl dřív, než jsem, nebo připojil se tam dřív, než jsem vůbec IP adresu našeho serveru zveřejnil poprvé. Já bychom ho testovali. Jinak ten se otevírá normálně toho prvního první až jo, ale I don't understand. Jdu teda zpátky do toho hovoru a jdeme si zjistit, o co go. Tak, já jenom vám tady ještě spustím, ať to je slyšet. Tady to rychle stáhnu do složky plugin, ano. Tak, a jdeme zpátky do toho. Ten program byl vytvorený zložitým způsobem. Zložitým, čo tě do toho zjistí si, jako to funguje. To je ten program, co vytvořil. Se nabude do konzole, hociakého Minecraft serveru. Tak, som tu. Som zpátky a no čo, Kron, jistí si ten onen, čo to je. Jdu se kouknout, co to je, zatím to nikdo radši neotevírejte, jo? Dokud pozdě, on tam má hromadu chyb, je to prostě kretné, ale neumíte nastavit. No, tak jestli jsi to otevřel dřív, než jsi mě k tomu pustil, tak seš debil. Nejsem, je to jednoduchý, ale to není žádný chyták, prosím. User was moved out of your channel. Jak můžeš vědět, jestli tam nemá v tom zabudovaný tracker? Tyba. Teď ho tady trolím, bo já jsem to ani nestáhl, ani jsem neotevřel ten vodka. Okay. User was moved to your channel.
Ok. Jdeme si to otevřít. Snad jsem na něco nezabudol v tom programe jinak. Zabudol, no ano. Ale to je jedno. Hele, jsi tak chytrej, myslíš si, že ten nápis videa přijde sem 13-letý kid a troluje a tým je dobrý, nebo bych ho měl změnit? Akurát, že toto, co jo, ještě jednu věc. Tady jsem v rychlosti, protože jsem tady ještě psal... Protože jsem tady ještě psal Karstnerovi, tak se tady v rychlosti napsal Virtual Privacy Network, napsal jsem to možná špatně, teď se jistý, jo, asi jo. Nebo ne? Ne, já se konečně jistý, protože já tady dělám více věcí najednou tohle, že prostě se ten týpek přišel, jo, prostě VPNko. Tak jsem mu řekl, ať mu dá otázku, co to je Virtual Privacy Network. On nevěděl, ale potom, když jsem mu řekl, že vím jeho IP adresu, kterou vám neukážu, jsem tady trošku si zjišťoval pomocí, to by vysvětlilo, proč mám admina, že jo, úplně jednoduchým způsobem, kdo umí používat T-Speak. S tím, že on potom řekl, že má VPNko, takže víme, že VPNko ví, co znamená, jakoby VPN ta zkratka, ale co znamená tohle, to prej neví. Což je jedna taková vtipná věc, ale jdu to otevřít. Nikdo na internetě má těž nenajdeš. Moje jméno tu není také, aké mám, mám úplně jiné jméno. Jo, já vím, jak se jmenuješ, ty se jmenuješ, padlo mi mejdlo do záchoda. Do čerta. Do čerta nepůjdu, ale se neumíš mluvit prostě tak. Ticho. Jo no, už to vypíjí, už je po 11 pomalu. To vypíjí no. To. Hele, chce to po mně heslo. XD. Heslo je easy. EASI. OK. Myslím si, že Krony umí anglicky, ale dobře. Každý večer si dávám to je? Ježišmarja, co to je? To jsou sáčky na pití. Promiňte, paní Bešnová. Podívejte, že tam něco stylo. Bože. Bezpříjemně policie se domnívá, že to byla nešťastná náhoda. Je ta stará dáma, že byla nešťastná. Dobře. Už to vypnul? Za chvilku přijde znovu ta tatínka dceřu? Vypíš to? Čo? Já si přidělávám práci na stříhání, to tam dát nemůžu. Tak to tam dej originál a máš pokoj. Vy mě ještě sežrali za to, že tady urážím 13letý děcko, který neumí vůbec. Tak tam napiš na video upozornění, že toto video není vhodné pro osoby mladší 18 let. Ne, já tam napíšu, že to video není vhodný pro Slováky, který nerozumí ničemu. A jo, já to dám omezení 18, kvůli prostém svojím stejně. Radši. Já fakt dám, to si tě prdel. Myslíš si o mne, čo chceš? Tak do takých desiatník je po tom vašom serveru. Víš o tom, že ale ty nemáš IPinu serveru, ale IPinu Hikorie, kdy budeš muset napadnout Hikorii, což se ti nepovede. Mám IPinu, vysvětlím ti, jak to prakticky funguje. Jak funguje DDoS, ak nevieš. Já vím, jak to funguje, já ti jenom říkám, že tento server patří Hikorii. To znamená, že jakmile hackneš tento server, hackneš Hikorii. No ty ho máš prepožičaný za peniaze, čiže momentálně je nie ty, ale váš admin, či váš majiteľ ho má prepožičaný za peniaze. Prakticky momentálne prepožičaný jemu, to je ako keď niekto si najme auto, má ho, on je zaň zodpovedný, nie konkrétne hosting. No, počkej. U IPiny je za to zodpovedný hosting, poněvadž to je vec, o ktorou sa oni starají. Server mají hmotnej oni u sebe. Na rozdíl od auta, o které se potom staráš ty, když ho máš půjčené, jelikož auto máš u sebe ty. No majitel se o ten server stará pomocou konzole a pomocou těch oných. Víš, ale ono je smutný to, že ty ani nevíš, kde je majitel toho serveru, což znamená, že
To je špatný, protože majitel serveru může být někdo, kdo se stará třeba i na Hikory, což neříkám, že je, a tím by si teoreticky stejně nasrává. Pochybujem, že by to byl někdo taky. Ale mě je jedno, kdo je majitel serveru, hlavně, že se to stane. Co se stane? To, že nám vyhrožuje, že to není vyhrozovaně, to je nabůrání. Hele, to je jako, no, to ano, jako... Trestný čin, vole, takže na, asi nám vyhrožuješ, tak jako... Hele, hele ty malej kide, hele ty malej kide. Daj je, proč ten ban, hele, jako ty jsi svážně... Taky se nestane. Hej, kide. A co by se měl stát? Počkej, slovy si, počkej. Hele, ty jsi vážně myslel, že ti na to skočím a otevřu to? Nie. Stačilo dať editovaní a tým je tam taký, čo ťa na to, skriptrot, ktorý by to aj tak otvoril. Jaký skriptko, co mi to meleš za sračky? Nevím, hraje se na hekra. Vôbec netušíš, čo ja dokážem. No, kámo, ty jsi mi tady poslal ty vole miner jenom. Čo? Hovno. No do čerta. Čakaj, pomýlil jsem se, to pracujem na kryptomene, čakaj chvíľu. Wait a minute! User was moved out of your channel. Teď on mi tady pošle miner a myslí si, že já to otevřu. Jsem říkal Slováko, je destranizoval fízlom. Kámo, hlavně, že ono se to jmenuje Přijdi na to, co to je. Když nechcete už ho zabavenovat, mi to docela nebaví ho poslouchat, ten jeho vysavač tam. A když to projdu, tak v description, neboli v popisu je napsáno kode e-coin. Ježiš, tak už ho vyřešte a už... Čakaj chvíli. Wait a minute! Ježišmarja, měl bys vypnout ten počítač, jinak tě tatínek seřeže páskem, prosím. Tak už vím, co dokážeš. What the fuck? Krny, nechceš náhodou počítat příběh, třeba za streamu, třeba ještě na toho. To je jedno, já mu pak pošlu to video, který natáčí. To nemusíš, že si Kronik pustí stream, tak to máš jedno, jestli mu to počteš nebo ne, když bude mít přímý doznam. Tak to video pak sdílne na tom, když tak může pustit, že ho pak na tom, na streamu. A může si z něho udělat prdel třeba zítra. Protože na vás něco mě... Je, rekordujeme reakci na video. Já to do zítra stejně musím ještě se stříhat. Hele, když už jsi takový youtuber, kolik máš odběratelů, prosím tě? Já si myslím, že když je ti 13, tak budeš mít tak 3 odběratele, no. To je vůl. Promiň, možná jsem ti urazil tak 4, dobře, víc ti ne, no. No, horší, co chceš. Konkrétně počítáš, kolik máš odběratelů na jednom postu? Okolo 40, ale přesnější. Pardon. 48. Řekneš okolo 40 a pak řekneš 48, tak to je okolo 50, ne? Nauč se matematiku. No já vím, nepočítal jsem to 3 dny. Jo, jasně. Ale chodíš vůbec do školy? Mně připadá, že ne. Víš co? Chod do čerta. Víš co? Přestaň mě srát. Zbytečně se tady strapňuješ a pak řekni mi prosím tě, jak se jmenuje tvůj YouTube kanál, já ti aspoň dělám reklamu. Když máš jenom těch 48 odběratelů a potřebuješ se tady chvástat na vole začínajícím serveru, který se teprve ani nerozjíždí, tak... A to je vaše dcera, duší. Tak proč takhle nepřijdeš a nezazuješ třeba SGčka nebo nějaký známější server? SGčka jsou dobře chráněné. SGčka nejsou zase tak dobře chráněný, mají anti-cheaty, mají na hovno, Stejně, tak, ale jako je pravda, je pravda, že jako tímhle nic nezískáš teoreticky, nezíská, no. Když prodá IP adresu, která je pro všechny stejná. Pane Bluriverová, prosím, pomůžte, ale jste si vážně na to stůl myslá, že jste si opravdu nenakávnou, že jste si opravdu nebudu. Nie,
se. Otázka je, může se Erwin Boáru mýlit? Nikdo nemá vždycky pravdu. Ale já. Mám vždycky pravdu. Ale když už musíš mít kuše o tu televizi, řekni nám aspoň, co tam dávají, abych věděl, co mám od toho čekat. Pevilo za otázku. Chci vědět, co dávají v té televizi, když už to mu to tak musí zvát a slyším to až na základě. Ach jo. Čekaj chvíli. Wait a minute! Ho vůbec nezabila. Ne, vůbec jsem ho nezabila, jenom jsem ho zabila. No radši. Uřízla jsem mu kabel od internetu. Ne, Pipik. Pipik. To jsem přesně čekal, že to Karol řekne, ty vole. No matches. Už vím, pro koho dělám. Cože pro koho, cože? Že už vím, pro koho aspoň dělám. No pro mě. Dělá, to dělá, říkal. Ano, pro Kronyho dělám. Počkej, co děláš? Pro Kronyho neděláš. Já dělám pro všechny. Tak můžeš pomátat tomu hackeru, třeba mu dávat teda ne. Jasně, tak já klidně můžu zhacknout se www.hacknutiserver.cz. Počkej, ten malý kid se kouká teďka na YouTube, to tak ho neruší, aby to slyšel pořádně přes tu televizi. Víš co, já mám zapnutou televizi. No právě, že máš zapnutou televizi, přesto to neslyšíš, ještě ti do toho mluvíme, my nechceš, aby jsme se náhodou všichni nepomohli. Akurát, že já YouTube nepoužívám jako zdroj mojich informací, na YouTube jsou samé sračky. Ty používáš Google Chrome, bo? To je vůl. Hovorí se tomu, ak nevíš Tor Browser, a co tě do toho jako adresu onion používám? Co ti je do naší IP adresy, no, teda no. Vlastně IP adresy Hikory. What the fuck? To je takovýho kýra, jsem ještě nikde neviděl, co? Microphone muted. Jej, než jsi náhodou ty ten kit, který mi před dvěma týdnama tvrdil, že dokáže hacknout tu, jak se bude ten server anglický. Čo? Hypixel nebo? Jo, Hypixel. Hypixel. Nějaký kido před týdnem tvrdil, že hacknul Hypixel a že ho může hacknout kdy chce a myslím si, že to byl taky nějaký slova. Proč je to takový kokot? Hypixel má dobré zabezpečení, niečo také by som nedokázal. No, bude zatiaľ, čo vaša šítka serverová má slabé zabezpečenie. To bude tím, že kdybys mě poslouchal a nehrál se na chytrýho, tak je to začínající server. A začínající server nemá hnedka nejlepší zabezpečení. No počkej. Wow. Tady nemá server jako server, co máme my přístupný, tak nemá zabezpečení. Ale server jako ten, co není přístupný nám, ale Hikory. Ten má zabezpečení a dost kvalitní. Takže jako srovnávat tady Hypixel a Hikory je k ničemu, když Hikorie má dosti dobré ochrany proti například DDoSu. Je to docela smutný. Jako. Ona taky, Hikorie má dobré kontakty, kdyby je někdo pokusil se DDoSnout, tak jejich ten systém to zaznamená a oni se dokážou dosti dobře spojit s operátorem neboli poskytovatelem internetu. A nahlásit mu to... Poskytovateľ internetu, VPN-ko, to je niekde v Amerike, takže... Pozor! Poskytovateľ internetu, na rozdíl od VPN-ka, je veľký rozdíl. Jelikož VPN-ko je jenom krycí IP adresa toho... buď tý daný IP adresy vysvětlím tvého počítače. Vysvětlím ti něco, čemu asi nechápeš. Můj dodavatel internetu, on no. Robí tak, že zhruba pracuje na celom Slovensku a celé Slovensko, každý, kdo je u něho, má rovnakú IP adresu. Takže kebyže chcú hľadať někoho, museli by prehľadávať celé Slovensko, tak sa jednoducho na to vyseru. Keďže chcú zistiť, kde bývám. Hele... Takhle to úplně nefunguje. To ti řeknu rovnou. Hele, i kdyby, tak řekneme, celé... že to je třeba stiletej kidů, oni se na Slovensku najdou, třeba stiletej kidů, celého na Slovensku moc není. Celé Slovensko nemůže mít stejnou IP adresu. To jelikož... nemůže, no.
jelikož prostě to by potom ten internet nemohl fungovat. Například poznáš server Basicland? Za každým, keď sa tam pripojím, tak tam vidím zhruba 18 účtov, ktoré nie sú moje a na moju IP adresu. Keď sa pripojím napríklad z iného miesta na počítači, ktorý je u toho istého internetového dodávateľa, to je tá istá IP adresa. Není to žiadna VPN-ka, je to VPN... Ticho. Je to VPN-ka poskytovaná... Ja, bude ticho. OK, už jsem to musel utnout. Tohle video by bylo jinak už moc dlouhý a prakticky na konci tady už po tomhle se moc nic neděje, než mu jenom říkám, že zase mele samé kraviny, protože to tak, co tady jste slyšeli, pozujte sami, celé Slovensko nemůže mít stejnou IP adresu, protože to je what the fuck. Mně se líbil ten jeho fotr, drž hubu a vypni to. Kámo! Tam se normálně vraždí, protože jako 100% tam hrajou hodně lidí lolko, protože to je furt hraná no nějak ta hra. Jinak ta, tak já mu osvědčím, že tady byl bordel prostě. Ne, no prostě jako, já chci vidět, jak to na tom Slovensku funguje, když tam někdo dostane ten IP ban, já nevím, třeba na Minecraftu, jo, nebo na lolku, kámo, to dostanou všichni, ne? No to jo, no, to by docela celé Slovensko IP ban. Takže Krony, takže Slovy si dáš IP ban jemu, tak dáš IP ban celému Slovensku, jo? Diskriminace Slovenska. Já už jemu odmutně, tak už jemu odmutli, tak ať nezdrhne. OK, hele, takže tady byl se mnou dneska Slovis, Karsík, no já jsem Krony a čau, vejš u dalšího videa. Čau.